Ahoj lidi, všechny zdravím, vítejte u dalšího videa. Taky jste přemýšleli o tom, jak se zbavit hypotéky? Že jsou tam dneska nové podmínky, do kterých když v průběhu roku vstoupím, tak už to přestaneme zvládat v rámci rodinných rozpočtů. Ti z vás, kteří čeká v letošním roce refix, tak musíte začít jednat hned, abychom byli schopni nějakou strategii efektivní aplikovat. Ti z vás, kteří máte fixaci za rok, za dva, za tři, tak máte velkou výhodu, protože nové podmínky vás čekají teprve v budoucnu a máte mnohem větší prostor a šanci se na nějaké změny připravit. Tohle to berte vážně, protože ty změny vás čekají, těm nejde uniknout. Jo? Vy, co jste zauvědovaný, máte hypotéky, je vás dohromady nějakých 150-200 tisíc pro letošní rok, kterým se změní fixace. Zvyklí jste na 2%, někde kolem 2%, a teď tam dostanete 6-7% na hypotéce. Jo? Na to vemte jet. Takže je potřeba v rámci rodinných rozpočtů to celé přeskládat, udělat to tak, abyste o tu nemovitost nepřišli. Je nejvyšší čas to začít řešit, takže jsem schopný vám poskytnout zázemí, kvalitní radu a strategii na to, jak ustát celou situaci s hypotékou, tak abyste mohli dál bydlet ve svým. Mějte se krásně, ať se daří a těším se na většinu z vás na schůzce u dobré kávy. Řekneme si, jak na to. Mějte se hezky, nashledanou.